Nazdar lidi, zdraví vás Maravák a vítejte u prvního videa z nové série nedělní onlineovky. Tato videa budou vycházet každou neděli a vždycky se mrkneme na nějakou z těch onlineovek. Tak, dnešní onlineovka se jmenuje Free File Tournament, stránku dám do popisku videa. A můžeme jít hrát. Tato hra má 8 robotů. Gunnera, tanka, skauta, techa, blastera, blaze, asasina a šokra. Můžete hrát za všechny, ale museli byste si je koupit za tyhle vlastně herní peníze. A jeden stojí 10 000, takže to není lehká záležitost. Nicméně můžete taky hrát za free, to znamená, že každý den tady jsou free vlastně ty postavy. Dneska je tady šokr, scout, tank a gunner. A my dneska budeme hrát za gunnera. A teď se připojíme na nějaký ten server a jdeme hrát. Takže teď jsme se spavnuli jako heavy, ale to nám nevadí, tady se spavneme jako gunner. Aha, jsme tady jako gunner. Takže můžeme se ho představit. Gunner má sniperku, vidíte, sniper. A pak nějaký. Aha, ten nepřátelský šokr. Nepřátelský šokr a nepřátelský scout. Takže už na nás útočí, ale to nevadí, my si ho představíme. Takže Gunner má 3 útoky. Jeden z nich je vlastně, že se takhle klekne a má lepší míření. Druhá je Ečko. Ne, já musím zrovna teď prostě. Druhá je Ečko a to je vlastně výkop, který vás vynese vlastně nahoru. Vidíte? Ečko a vyneslo nás to trošičku nahoru. A tamhle je nepřátelský šokr. No a nepřátelský scout. Ty skauti sem nějak lezou moc často. Takže sniper nebo tenhle gunner se hodí na tato velká místa nebo vysoká místa a by mohl snipit. Zrovna tamhle je bitka, takže mohli jsme zasáhnout a nezasáhli. Tak, teď jsme modří a my musíme proti kecám. My jsme žlutí a musíme proti modrým. V módu Team Deathmatch můžeme na jejich základnu prostě jen tak jednoduše vtrhnout a on tady zrovna nikdo není. Hele, on je tady scout. Epic, epic. Epický scoutoš. Pomoc. Potřebovala bych, aby mě to vyneslo vzhůru. To je dobrý, když před někým utíkáte, takže. Kill. Jo, takže Ečko je ten vzlet nahoru a Fko je, že vlastně takhle hodí nějaký disk, který pak někam dopadne a bouchne. Jednoduchý. No a to je asi tak všechno pro tuhle postavu, aby jsme si ji představili. Ježíš, já tady mám prostě snajperku, která je mi úplně k ničemu. A konečně jsem si vzal něco užitečného. Obsadili jsme její základnu a teď prostě na ně útočíme jednoduše. Úplně zcela jednoduše na ně útočíme a já ho nedal. Jo, v módu Team Deathmatch jsou za váma takovýhle porty a ty vás náhodně někam portnou po mapě. Zrovna nás portli za tímhle s tím týpkem.
za tímhle týpečkem. No, konečně jsou tady nějací hráči, kteří pochopili, že musíme dobývat jejich základnu. To je dobrý, my snad ještě vyhrajeme. Jo, my už vyhráváme. Tadyhle vidíte, žlutí mají 400 a modří mají 300, ne. Já jsem se koukal, že máme hodně. Oni mají hodně. To ne. Šokr. Byl tam šokr. Šokra si představíme v nějakých jiných dílech, pokud se vám bude Free Fall líbit. No, jinak, tato videa budou vycházet každou neděli samozřejmě, ale prostě každý bude z jiný prostě onlineovky a pak až budu mít poslední onlineovku, tak vám dám vybrat, která se vám líbila nejvíc a pak z ní můžeme točit let's play. Jinak tato videa budou krátká, 10-15 minut, maximálně 20. Killnuli jsme se sami. To je dobrý. To je super. To je celkem dobrý. Už máme jenom 50 sekund. Tak to musíme... Ne, jo, my vyhráváme, super. Golďáci to vyhrajou. Tu. Pecko zní. Jo, a ještě když jste v tomhle Team Deathmatch módu, tak hned ze začátku, když se spavnete, tak na vás prostě nemůžou střílet. Vidíte? Já do něj střílím a nic mu neubírám. Ale až po chvilce. Ale on mě sejmul dřív. To byl ten scout. Nemám rád scouty. Protože jsou moc rychlí. A máme posledních 6 sekund. A 3, 2, 1. Vyhráli jsme, jaj. Super. Vlastně my nejsme žlutí, my jsme gold. I když nevím, proč jsme gold, když vypadáme jako žlutí. To je takové divné. No to neřeším. Já to neřeším. Ne. Tak si vezmeme na ukončení tohohle videa. Si vezmeme nějakou jinou postavu. Třeba skauta, kterýho nemám rád, takže nemám ho rád a jestli vezmeme tanka. Aby jsme pak mohli ukončit videjka. Super, tu. Jo, tak je konec hry. A doufám, že mě to... neportlo mě to na odvrácenou stranu. Tato mapa má 2 strany. Jednu takovou hodně takhle zastavěnou a druhou pustou. No, to nevadí. Ne. Scout. Takže já se tímto s vámi loučím. No a tamhle je šokr. Takže já se s vámi loučím. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a uvidíme se u dalších nedělních onlineovek. Takže čusík.